Já si myslím, že tajemství je vlastně nezadatelným lidským právem, že je to součást naší svobody, že máme svý tajemství, máme svý právo si některé věci nechávat pro sebe. A že to platí i ve vztahu. Tajemství nám dává zároveň i nějakou vlastně pocit bezpečí. To, že můžeme mít tajemství, je určitým zdrojem bezpečí ve vztahu. Protože pokud ve vztahu nic nezůstává skryto, tak je člověk velmi, velmi odhalen. A já s tím třeba pracuji i, nebo setkávám se s tím i v terapeutickém vztahu se svými klienty. Když klienti přichází do mé praxe, když přichází se svým problémem, a většinou jim už na začátku říkám, že terapie není o tom, aby teď na sebe vlastně práskli všechno, co ví, aby prostě řekli ty svý nejhorší tajemství, věci, za které se stydějí hned, protože to nepomůže důvěře v tom vztahu. Důvěra ve vztahu, v terapeutickém vztahu je něco, co se buduje a kde si člověk postupně nachází tu cestu k tomu, aby byl schopen o některých věcech mluvit. A k tomu, abychom si mohli tuhle cestu najít, je potřeba, aby bylo v pořádku, že o těch věcech nemluvíme. To znamená, a v terapeutickém vztahu je to o tom, že prostě dokud se nevybuduje důvěra, tak klient nemusí mluvit. Nebo i když se vybuduje důvěra, tak vždycky určuje on, o čem bude mluvit. A některé věci prostě pokud o nich mluvit nechce, tak se o nich nemluví. A myslím si, že tady tohle to jako respektovat, to právo toho druhého na to říkat, co řekne, nebo rozhodnout se, co řekne a co ne, je stěžejní pro jako bezpečný vztah. Jo? Ve vztahu, ve kterým nemáte tajemství nebo nemáte prostor na to říct, já se o tom nechci bavit nebo o tomhle tohle nechci sdílet, a není moc bezpečí a ten vztah se po čase a stane pro člověka velmi nepříjemný, bude z něj chtít utéct. A já si pamatuju jeden vztah nebo jeden příklad z praxe, kdy jsem se setkal s tím, že a partnerka jednoho mého klienta byla velmi, velmi taková jako neodbytná v tom, jako když něco říkal a když jí něco nechtěl říct, a proč mi to nechceš říct a ty to se mnou nechceš sdílet a co skrýváš a tady tyhle ty věci a přece se mnou můžeš mluvit o všem, přece si důvěřujeme a tak apely, tady tyhle ty vydírací apely. A vím, že to bylo tak zásadní a tak nepříjemné, že ten vztah to nakonec rozbilo. Jo? Ne proto, že by v tom vztahu byly tajemství, ale protože vlastně za tady touhletou touhou jako nemít tajemství, nebo když někdo z těch partnerů jako je takhle nastavený, jako že všechno se musí říkat, tak zatím není touha o tom druhém vědět všechno, ale je zatím nějaká vnitřní nejistota, že se v tom, že ten a druhý mi něco tají, jo, že se bojím, že mě opustí nebo že mě ublíží nějakým způsobem. Jo, a tenhle ten strach není nikdy dobrý rádce. Jo. A tady tahle ta nejistota potom ten vztah samozřejmě deformuje. A dělá z něho dělá z toho sdílení výslech. Jo. Místo toho, aby partneři sdíleli mezi sebou věci, tak se navzájem vyslýchají, nebo jedna strana vyslýchá druhou. A výslech není rozhodně nic, co bychom chtěli zažívat. Jo? A v čem by nám bylo dobře a v čem bychom se cítili bezpečně. Takže dovolit si navzájem prostor pro tajemství, dovolit si navzájem neříkat všechno a respektive neútočit na druhého, když zjistíme, že nám něco neřekl, proč mi to neřekl a tak tady tímhletím, je základ pro bezpečí ve vztahu. A jak si to v tom vztahu nastavit, aby tady tohle to fungovalo, je to právě o tom rozhodnutí nebo o tom, že si řeknete, že mít svý tajemství je v pořádku. Neříkat si úplně všechno je v pořádku a důvěřovat si, že když
přijde ten čas a ta věc je opravdu důležitá a je potřeba ji sdílet, že ten druhý najde odvahu o tom mluvit. Ale tím, že na něj budete tlačit, mu nepomůžete. On ji najde daleko s nás, když mu k tomu dáte ten prostor a dáte tu svobodu.